Jakožto někdo, kdo pracuje v grafickém designu už více jak 35 let, tak jsem se rozhodla, že dneska ukážu nějaké projekty, které dělám teďka aktuálně pro jednoho ze svých klientů, a to jsou vlastně tyhle ty reklamní plakáty pro Berries Only merch, který je prý dostupný na screeno.cz. Jako první tady máme tenhle ten ikonický "Jestli být Berry je hřích, potkáme se v pekle". Zde můžete vidět, že jsem využila Canvu zadarmo opravdu naplno. Myslím si, že když máte talent, tak nepotřebujete za nic platit. A dala jsem tady hvězdy, protože myslím si, že ta klientka by se chtěla cítit jako hvězda. A zároveň jsem tady dala hashtag hřích, protože mi to přišlo, že to tak jako dává smysl. Pak tady máme jeden nedokončený projekt, který si teďka můžeme spolu dokončit, a to je tohleto. Je tady napsáno: tyhle tanga mi okamžitě změnily život k lepšímu. Je to pravda, já jsem tady hledala něco jako vodního, ale pojďme se raději podívat na tyhle ty tanga, která prý změnily život. Máme je tady. Myslím si, že wow, tak tohle je opravdu bombastické a naprosto dokonalé. Potom tady máme ještě tohleto. Hledá se sladká tečka. V případě nálezu posílejte fotky do DMs. Nevím, jestli to není trošku jako nevhodné, nevím, proč by to tam psala, nebo chtěla napsat ta klientka, ale dobře. A tady právě jakoby chceme dát tyhle ty gaťky s tou sladkou tečkou. Myslím si, že ale musíme požádat o lepší fotku, protože tahle je nevhodná. Já ji zkontaktuju a hnedka se vrátím. Jsem zpátky, tuhletu fotografii jsem teda získala. Musím říct, že se opravdu podařila. Ale teďka tady máme jeden takový grafický problém, a to je to, že černý text není vidět na černých kalhotkách. Vyřeším to tak, že změním barvu. A nabízí se růžová samozřejmě, ale něco mi na tom jakoby nesedí. Teďka půjdu na svoje oblíbené stránky, a to je cooltext.com. Tady vždycky najdete něco, co vás jako zaujme. A vyberu tady nějaký text, který mi přijde, že je dostatečně cool. Rozhodla jsem se, že žádný z těch textů není dostatečně cool, takže to necháme takhle, protože takhle to vypadá už fakt jako luxusně. Musím říct, že to se opravdu povedlo. Pak bych tady ráda zmínila tenhle ten design, který právě použil jeden text, který mi přijde velmi cool, a to je tohleto Berry, které hoří, protože je to fakt hot. Zároveň jsem citovala Shakespearea. Být či nebýt. Myslím si, že kdyby Shakespeare žil v dnešní době, tak by určitě řekl být či nebýt Berry. Dává mi to prostě smysl. Ještě bych také zmínila tenhle ten design, který říká, tak tohle tričko musíš mít. Já, fakt jako já. A taky jsem tady dala šipku, která míří na tohle tričko, aby každý věděl, že se jedná právě o tohleto tričko. Teď si spolu vytvoříme design úplně od začátku a použijeme tuhletu fotografii, která ve mně vyvolává naprostou jako inspiraci. Musíme začít tím, že napíšeme nějaký text, podle kterého se to pak bude jako celé řídit. Musí to být hluboké, musí to dávat smysl. OK. Tohle je pravda. Tyhle kalhotky jsou celé mokré, přesto v bazénu. Chtělo by to nějaký kvalitní font. Musím říct, že tenhle ten font je jeden z mých teďka oblíbených, protože se zjevuje často. Každopádně máme tady strašně moc místa a ten text je takový jako malý. Co s tím uděláme? No samozřejmě můžeme jít tady do prvku a můžeme tam napsat moje oblíbené slovo Y2K. A teďka se tady budeme dívat, samozřejmě jsme trošku limitovaní, že oni jako chtějí, abych jim to zaplatila, ale to já dělat nebudu, protože já dokážu najít něco, co je zadarmo. Tak. Oh, wow. OK. Máme tady tenhle ten Music Player 3. Ten teda vypadá velmi jako stylově. A pod tenhle ten Music Player musíme dát čtverec, takže vyhledáme si square. Tento square. A tento square dáme tak jako pod to nějak. Už to není square, je to jiný tvar. To je moc. OK. Ne, to není ono. Můžeme tam dát tohle. OK. Musím to samozřejmě jako oříznout.
protože jak vidíte, tak úplně to jako nesedí. Máme to tam jako tak vložené, ale tenhle tvar teďka mi jako hrozně vadí, takže potřebujeme tam dát jako jiný tvar. Jo, já chci, aby měl zaoblené rohy. Samozřejmě musí být zas bílý. Dáme ho dozadu. To je zas moc. Yes. Víte co, teďka tam potřebujeme dát nějakou notičku, protože je tady ten music player, takže já tam chci dát, tak já tam napíšu česky, notu, jakože to tam něco hraje. Takže dáme tam třeba tyhle kalhotky jsou celé mokré a ještě nám u toho hraje tento iPod Touch. To dává smysl. Aha, počkejte. Tak tento obrázek je opravdu bombastický. Teď jsem se rozhodla, že ten text nám k tomu úplně nesedí. Ten využiju jindy, ale musíme tady myslet si jiného. Kápla si mi do noty. Hej, normálně se cítím jako genius. Takhle se cítil Einstein, když něco objevil. Wow. Kápla se mi... Nemám slov. Já jsem prostě jako velmi nadaná. Teďka se snažím, o něco se snažím, počkejte. Musíme udělat něco důležitého a to je, že tohle propojíme. OK. A teďka musíme tady nějak jako, půjdeme na Cool Text Generator a zkusíme tady vygenerovat něco, co nám bude dávat smysl. Samozřejmě nabízí se ta voda, ale to není ono. Já v tom necítím naši pravdu. Ještě tady máme GTA font, ale ten se zrovna nehodí. A pak tady máme ještě tenhle ten generátor Y2K. Show all styles. Aha. Jo. Kápla si mi do noty. Tak tenhle ten je teda bombastický. Víte co, zkusíme si poradit tady s tímhletím. Zkusíme použít tady něco v té kanvě. Tak ten se k tomu samozřejmě hodí barevně, ale to by si člověk řekl jako na poprvé, každopádně grafický designer si řekne, že tohle je špatně. Tohle tvar už nechci. Co kdyby jsme vzali nějaký tvar? Zase nějaký čtverec? Actually ne. Actually this is not looking good. Tohle kápla si mi do noty černou. Teďka mám takový nápad a to je, že bychom místo tamté fotografie dole použili tuhle fotografii. Aha, já vím přesně, co potřebujeme. Girl listening to music meme, yes. OK. Ale my potřebujeme takovýto ping. Myslíte, že je legální použít takový obrázek? No, vzhledem k tomu, že jo, je. Teď jsem se rozhodla. OK. Tohle musíme dát teda jakoby vpřed. Myslím si, že takhle to dílo je v podstatě dokonalé. Ještě teda zkusím, jestli náhodou nebude lepší dát ten text v bílé barvě. A nebo... Wow. Počkejte, my můžeme změnit i barvu tady toho produktu. Počkejte. No tak to se mi trošku líbí. It's giving never ending midnight sun. Hej, prostě já nevím, jestli by se delfinům líbilo, že tohle je všechno za peníze. Já myslím, že už stačilo a že už je to prostě velmi dokonalé. A teďka musím myslet ale další design, kam napíšu moji oblíbenou větu. Tyhle kalhotky jsou mokré. Děkuji za sledování.